Taháky, Mirku, nefungují. Ne, to nefunguje. Jak má člověk na jevišti tahák, tak se soustředí na to, aby se na něj díval. A kolikrát se stačí, když se podívá třeba do světel a je mu houby platný, že tam má něco napsaného, že to nevidí. Ten papír se zaleskne a... Takže když budu mít jako Puškin nějaký monolog a budu sedět u pracovního stolu, nemůžu si myslet, že to přečtu prostě z té desky, ne, z nějakých papírů. A navíc se dřív nebo později najde rekvizitář, který místo toho taháku dá jídelní lístek. Napsáno, tak teď si poraď, blb.